Ahoj všichni, vítám vás u dnešního nového videa. Dnešní video je asi nejžádanější na mým Instagramu. Jste mi o něj absolutně nejvíc psali, kdy už vyjde a že se fakt na něho těšíte a píšete mě otázky, dotazy do soukromých zpráv, který právě bych chtěla tady zodpovědět. Pokud jste neviděli video, kde jsem mluvila o mém životním příběhu, problémy se štítnou žlázou, šikana a různé jídelníčky od profesionálů, kde jste měli za den příjem třeba 700-800 kalorií a jak mi to zničilo prostě pohled na jídlo na dlouhou dobu, než jsem si přišla na tenhle ten správný, podle mýho už správný systém. Takže chtěla bych tady zmínit několik mých zásadních pravidel, co já mám osvědčený, čemu já věřím. Samozřejmě tohle jsou všechno hrozně citlivý témata. Pokud do něčeho šlápnu, co se vám nebude líbit, tak mi to klidně v klidu napište do komentářů. Tohle je už můj druhý sešitek. Já jsem dostala uděma. První bod, který bych chtěla zmínit, protože mě osobně to extrémně sere. Tak je, jím všechno, můžu všechno, ale, vždycky je tam ale, jde o množství. Takže, když já jsem dala na Instagram prostě post, že jsem si jako šla dát burger, všichni jako, teď máš dietu, hubneš, ne, to tam jako nemůžeš mít, a já jenom. Jasný, že takovýhle jídlo nemůžete jíst každý den, pokud chcete opravdu hubnout, být v kalorickém deficitu. Ale jelikož já mám tady a nemagořím z toho, že už 578 dní si jedu kalorické tabulky a snažím se je mít skoro pokaždý v zeleným, ale neznamená to, že když mám tady narozeniny nebo kamarád má narozeniny a jdeme se sednout do hospody, že bych tam jedla prostě mrkvičku. Jako abych měla krabičku s sebou a měla prostě 99% splněný tabulky zelený a hurá, hurá, musíme počítat každý kalorie. Zhubla jsem 21 kg, i když jsem si dávala takhle příležitostně smažák, hamburger a já nevím cokoliv, popcorn, když chci jít do kina. Prostě takovýhle řeči, že to tam nepatří, že to nesmíte, já to úplně nesnáším, protože to je cesta podle mě úplně do pekel. Takže za mě postupně si dovolit. Dneska mám fakt chuť, dostala jsem to, potřebuju něco, tak si to už rovnou, protože cítím, vím, tak si to už rovnou naplánuju, že si dneska prostě tady kousek čokolády dám a zbytek k tomu uspořádám. Z dlouhodobého hlediska, myslím tím, jo, že máte jednou za čas takhle nějaký výkyv, absolutně nic se nestane. Jako z jednoho salátku nezhubnete, z jednoho dne, co budete držet úplně úžasný příjem, nezhubnete, tak nepřiberete 10 kg, když si jeden den prostě vyhodíte z kopytka a i když to bude fakt celý den cheat day, že si dáte hambáč, potom popcorn a různý prasárny. Druhý bod, který vezmu velmi rychle a stručně, na to se mě často ptáte, kolikrát denně jím. Každý to má podle mýho úplně tak, jak mu to vyhovuje. Vím o některých jako sportovcích nebo fitnessácích, že jí jednou denně obrovskou porci, každýho věc. Já třeba osobně jím třikrát denně, protože nesnáším takový to krabičkování, svačinkování pětkrát denně. Já jsem si totiž pak, jsem to zkoušela ze začátku, protože to je takový to základní pravidlo, jeste každý 2 hodiny hovadina, jeste tak, jak vy to potřebujete. Já jsem měla pocit potom, že neřeším nic jiného než jídlo. Že pořád myslím, jo vlastně za půl hodiny už mám zase mít další jídlo, já jsem v tom měla normálně stres, že musím prostě zase nějakou svačinku si vymyslet. A hlavně jsem měla hlad. Takový to, prostě to je vlastně takový to zobání, že to jsou strašně malinký porcičky. A já proto, abych měla plný břicho, já potřebuju to i vidět, že mám prostě plný obrovský talíř a mám ho třikrát denně, 500 kalorií, nebo 500 pade, nevím, kolik jako mi to vychází, každá, samozřejmě něco je menší, já mám nejmenší tu večeři, ale v obrovskou třeba snídaně a velký oběd, tak mě to prostě takhle vyhovuje, jíst třikrát denně. Pokud vám vyhovuje dvakrát, někomu čtyřikrát, to si sami musíte uspořádat podle toho, jak vy pracujete, podle toho, jak vy třeba cvičíte, protože já prostě po tom, co si docvičím, tak já se pak potřebuju najíst. A potřebuju to mít vlastně uspořádaný tak, že vím, kdy cvičím, takže prostě večeře po cvičí, že cvičím před večeří, jo, a je to tak, že si to vy musíte uspořádat podle toho, jak vy žijete. Třetí bod, samozřejmě klasika, je pitný režim. Já osobně piju čistou vodu.
pouze a jen vodu už několik let. Já nesnáším kafe a čaj maximálně, když jsem nachlazena. Tak to jako jo. A z mý vlastní zkušenosti, já jsem nikdy nepila takový ty sladký vody, z mý vlastní zkušenosti, když třeba chlapi pijou tady tyhle sladký vody a pivo, alkohol a tak, tak oni jenom, když tohle postupně vyřadí, tak zhubnou strašně moc, nemusí ani sahat do jídelníčku. 2,5 litry vody, jo, to je základ. To, že vy si pak dáte na chuť 2 deci koly, vaše věc, to už klidně, ale jako prostě nebrat za mě, nebrat prostě věci, co jsou tekutý a nejsou voda, tak je nebrat jakoby do pitního režimu. To já beru do jídelníčku, jakože to je jídlo, protože to má kalorie, protože to má prázdné kalorie, protože to má cukry a protože to není voda. Věřte mi, ze začátku mi taky jako moc nechutnala, protože jsem byla zvyklá na slazený čajíček, na nějaký sirupy nebo tak, když jsem byla menší. A pak mě to mamka naučila, prostě fakt si musíte ze začátku donutit, že vám to nechutná, ale ono vám čas začne strašně moc chutnat. Další bod, alkohol. Jak už jsem zmínila, jsem holka z Moravy, vysokoškoláčka, tady se prostě chlastá. Mně pomohlo to, že prostě přišla korona a prostě už se nechodilo pravidelně každý týden dvakrát do klubu a na víkendový chlastačky a grilovačky a takové věci. Takže já jsem prostě tak extrémně vlastně ze dne na den, jak přišla ta korona online výuka, tak já jsem prostě strouhla ten alkohol ze 100 na nuly. Na nulu. A je mě líp. Určitě to pomohlo i v tom hubnutí, protože alkohol jsou prázdné kalorie. A teď, když mám chuť, tak se třeba dám. Já si teďka už představuju, protože už zbožňuju jídlo a já už si představím, co bych ty si mohla dát za prasárničky, za obrovský hambáč, za obrovskou pizzu na to zmrzlinu, místo toho, abych tady vypila nějakých pár tekutinek. Tak to si radši vyberu jídlo. Jako 5. bod mám, že sacharidy jsou kámoš. Já věřím na to, že prostě kalorické tabulky mám nastavený tak. Samozřejmě každý je, komu vyhovuje. Já třeba absolutně nemám problém s tím udržet si tuky třeba na 75%. Já si musím třeba večer dát k večeři něco s ořechovým máslem, abych vytáhla ty tuky. Všechny ty makra, bílkoviny, tuky, sacharidy plus vláknina by měly být samozřejmě zastoupený. Nevěřím na to, na nějaký nízkosacharidový diety, low carb a takové věci. Každýho věc, jak si to nastaví. Já miluju sacharidy, zbožňuju a tím nemyslím jenom pečivo. Sacharidy jsou prostě ve všem a já je zbožňuju. 6. bod mám počítání kalorií s rozumem. Což si myslím, že je hrozně důležitý, hlavně jako asi pro ženský, protože my k tomu tíhneme tady k těm poruchám příjmu potravy a různým věcem. Na to si musíte prostě přijít asi sami, mít tak nějak jakoby zdravý selský rozum a nebláznit jakoby z toho hubnutí. A ono je to těžký, já vím, já jsem ze začátku taky byla taky, že jsem jakoby měla potřebu mít to úplně úžasný, mít všechno zelený, mít dokonalý do puntíku, jako neexistuje, že bych dneska neměla zelený tabulky, jakože jsem pak jako z toho byla taková, že neže ve stresu, to jako bylo v pohodě pro mě ty zelené tabulky mít, pro mě to, že jsem jako po chvilce přestal být problém si to nějak jako uspořádat tak, ale naučil jsem se postupně, že fakt není problém pro mě jít do hospody, jít do restaurace a dát si tam nějaký jídlo. Plus minus si ho zapíšu. No a co, že to není přesný? No a co, že mám dneska červený kolečko sacharidů? Jo, a takovýhle lidi si myslím, jako já, že to berou fakt jako berličku, ale ne jako smysl celého života, takový lidi si myslím, že absolutně pro ně není problém a nebezpečný tyhle tabulky používat. Tak, další byl tady, mám kalorický deficit, makra, jejich výpočet. Kalorický deficit je teda to, co vám pomůže jako základ hubnout, protože je to fyzika, která funguje, u všech jsou samozřejmě nějaké výjimky. Já sama mám hypofunkci štítné žlázy, nevymlouvám se na to, hubnu. Ale určitě sledujte Institut moderní výživy tady na YouTube, Lukáše Rubíka a všechny různé
vlastně lidičky s Androu Šmírovou. Já vám tady dám nějaký potom seznam na konci lidi, co ráda sleduju v tomhle odvětví a můžete se vzdělávat i zadarmo, nemusíte nic, nikde platit, nikam chodit, doma si pustit nějaký videa, poslechnout si, jak je to s různýma desinformacema ohledně výživy a tak dále. Ale Lukáš Rubik je mě hodně extrémně sympatický, hlavně podle mě opravdový jakoby ESO, co tomu rozumí v oboru, takže většinu věcí jsem se naučila od něj, hlavně v pořadu Pouštíci, potom už jsem ho sledovala jak na Instagramu, tak na YouTube. A určitě on vlastně i pracuje s tím, že existují ženy, co mají jakoby ve spodní části těla, prostě na nohách, hodně otoky, zadržování vody a tak, a že se s tím musí jakoby speciálně něco řešit, protože ty ženy můžou být opravdu v kalorickém deficitu, nic jako nepodvádí, nejí navíc nebo tak, a třeba jim váha stagnuje, tak je to tímhle, protože třeba jejich uspořádání v těle se mění, tuky můžou jít dolů, i svaly můžou jít dolů, a zároveň třeba tlust jakoby přibírají na váze. A je to tím, že se mění to procento té vody v těle, a myslím, že tam i v tom pořadu Tlouštíci byl nějaký díl, kde to paní právě řešila, tak to tam i ukazovali na toho nějakého pana doktora, co se tím zabývá opravdu spoustu let, takže to bych chtěla zmínit. Vlastně výpočet. Výpočet vám dám, já jsem si to počítala sama, na kalkulačce Michala Josef Toth, na stránkách to má, plus můžete použít kalkulačku, která je přímo v aplikaci kalorické tabulky. Když se stáhnete, tak tam zadáváte věk, výšku, vaši váhu, jak jste aktivní, což je podle mě nejtěžší a nejdůležitější to určit, jo. S tím sama jakoby tak nějak bojuju, nebo jak to říct. Ale určitě je to nejdůležitější si správně určit, jo, jak zkusit si nejtřeba seznam, co to znamená, že máte sedavý zaměstnání, tudíž se moc nehýbete, i když potom jdete prostě do posilovny, ale celý den sedíte v práci a jedete šalinou nebo autem, tak je to vlastně nic moc, jo, takže prostě jdete třikrát týdně do posilky na hodinu. Je potřeba toho všechno brát v potaz na to, abyste si vypočítali správně ten svůj příjem. Spousta z vás mi třeba na Instagramu fakt posílalo, jaký máte vypočítaný příjem, a ženský zase tam měli třeba 11 kalorií. A já říkám, holka, já se tě ani nemusím ptát, kolik vážíš, kolik měříš, ale máš to blbě. Jo, že my ženský prostě, my máme prostě potřebu se asi jako vyhladovět, nebo já fakt nevím. A osmý bod tady mám bílkoviny. Že často je pro lidi problém ze začátku mít vlastně plný bílkoviny, protože nejsme, což mě hrozně překvapilo, nejsme absolutně zvyklí jíst v běžném životě tolik bílkovin. Můžete to dohánět proteinem, já osobně to nedělám, já jsem si navykla na to, že prostě si to hezky vyskládám. Syrečky jsou život, miluju je, takže určitě to hří jakoby velkou část, ale prostě vajíčka, maso krůtí, kuřecí, já třeba miluju panenku, ale jako i nějaký ryby, filé, třeba zbožňuju lososa, ten je tučnější, ale ten je úplně ňam, dala bych si teďka. Prostě ty bílkoviny, já vám tady dám, já jsem dělala nějakou fotku na můj Instagram, jo, tam tu nějak skyr je ježišmarja mňam, a já si z toho peču. Když vám to nechutná, nemáte chuť řeckýho jogurtu nebo skyru, jakože byste ho měli jíst žličkou, já si nepamatuju, kdy naposledy jsem takhle skyr jedla. Já si to dělám tak, že upeču nějaký dort a pak si udělám krém na dort ze skyru a z tvarohu. No a devátý bod tady mám spánek a pravidelnost spánku, což je třeba pro mě v rámci semestru velký problém, protože prostě když vám hoří termín a některý učitel je magor a dá vám prostě zadání nějakého projektu, něco, co musíte rýsovat prostě 10 hodin a zadá vám to 2 dny třeba a po 2 dnech už to chce vidět, tak prostě nemáte možnost a musíte to dělat přes noc, pokud chcete dostudovat. Tak a desátý bod, tady mám pohyb, který baví. Protože podle mě je úplně největší blbost a největší chyba, když se lidi nutí do pohybu. Prostě jsem měla období, kdy jsme se stěhovali, já jsem pomáhala, vlastně ještě brácha se stěhoval, jeho přítelkyně, prostě měli jsme období, kdy to bylo prostě kulový blesk.
Takže to bylo fakt šílený a ještě se školou a vlastně ve volných chvílích jsem stěhovala, nosila krabice, tak to bylo jakoby náročné a neměla jsem opravdu ani jako pomyšlení na to, že bych si měla teďka jít třeba zacvičit, takže jsem vůbec necvičila. Měla jsem jenom vlastně usměrněný příjem, jakoby trošku menší než běžně a hubla jsem úplně normálně. Prostě hubnout můžete i bez cvičení. Neříkám bez pohybu. Hýbat, jako jít se projít, nejít prostě, nejet domů jenom šlenou těch 5 zastávek, ale projít si těch 5 zastávek. Ale nemusíte chodit do posilovny, nemusíte doma cvičit prostě a posilovat. Nemusíte běhat, nemusíte nic. Stačí pohyb, třeba mít nějakou rutinu, že se protáhnu, udělám pár cviků, jenom na to, aby mě prostě v pozdějších letech bych nelitovala, že mě začnou brzo bolet záda, jo, na střed těla prostě nějaký posilování, ano. Ale nemusíte jet hýty a tady ty různé věci. Když mám náladu, tak si dám, ale absolutně to není potřeba pro to, abyste hubli. Tak, pak tady mám nějaký body, jakoby typy, jo, že nevážit se každý den, hlavně ženský. My v období, vlastně to je milion období, ovulace, menstruace, prostě před menstruací, já mám takový extrémní výkyvy, jako to můžou být +2 kg. +2 kg kvůli menstruaci. Další bod tady mám, že ovoce, sacharidy se můžou jíst i po 17. až 18. hodině. To je tak zažitý pořád, jo. Třeba moje mamka o to furt věří. To je největší blbost, co kdo vymyslel. Jeste úplně normálně tak, jak to máte v kalorických tabulkách, co potřebujete zrovna jíst. Že máte málo sacharidů za ten den, tak si večer prostě sacharidy můžete dát. Za 13. bod tady mám syrový maso, rýži, těstoviny, zasuchá, jak se to zadává do kalorických tabulek, tak já osobně si vážím třeba těstoviny a rýži v suchém stavu, protože vlastně i to, jak se to načítám, ten kód čárovej z té potraviny, z toho obalu, tak je to vlastně bráno za sucha. Jo, to když si zvážíte prostě 65 gramů těstovin a potom je uvaříte ve vodě a oni nabídou, nabobtnej a váží dvakrát víc, takže si tam nebudete dávat tu hodnotu dvakrát víc, když vidíte tu polovinu, jako jo, to si zbytečně ubíráte jídlo, které byste mohli sníst. To jsem třeba ze začátku nevěděla, vůbec jsem to nechápala, protože je, samozřejmě jde o to, jak to zadáváte do kalorických tabulek. Když to zadáváte za syrova, tak tam dáte tu hmotnost za syrova. Když tam zadáváte uvařené těstoviny, tak tam musíte dát tu hmotnost toho jídla uvařeného. Naprosto jednoduchý. Taky jsem to dřív absolutně nechápala, ale je to úplně logický. Já jako hrozně ráda peču, mám spoustu věcí, co bych mohla doporučit, ale podle mě dvě základní. Olej ve spreji. Já jsem si koupila kdysi, je to zapaplaný, protože samozřejmě používám. Použila jsem si tady takhle nějaký olivový olej ve spreji v tom, v Lidlu. A přelívám si do toho už pak jako jakýkoliv olej, jestli řepkový, jestli slunečnicový, jestli znova olivový, podle potřeby, protože to ty šplichy prostě, že třeba 3 šplíchnutí na pánvičku. Nedělám takový to, že bych nalívala olej na pánvičku. Nedělám to na sucho, protože tuk je potřeba, ale prostě to je kolik mililitr použijete, mililitr nebo 2 nebo 3. Není to takový smrtelný, jako když tam nalijete prostě 30, že? To je super tip podle mě, ani to nemusíte nějak počítat, jako když já dávám 3 šplichy na pánvičku, z nichž 1,5 šplichu tam zůstane, tak opravdu se nebudu stresovat tím, jako co je to za tuk, jako že bych počítala až tak dopodrobna, to ne. Ale když někam nalíváte třeba olivový olej na salát, ale zase bacha na to, dáváte to do toho receptu a polovina toho oleje je prostě na dně a vy jako máte úplný minimum na těch listech, takže zbytečně si zase nepřidávejte kalorie, které jste vůbec nesnědli, ale třeba i na nějaké dressingy nebo na pečení, když potřebujete nějakých pár mililitrů mlíčka. Já miluju tyhle ty žličečky. Jo, tady je 15 ml, 7,5, 1 ml, 5, 3, je to z Teddy, ne, tedy ne, z Teddy ne, z, ježiš, jak se to jmenuje, Orionu, z Orionu, to u nás otevřeli, tam jsou prostě různý takovýhle pomůcky.
Já bych mohla udělat ještě asi jedno video, nějaké recepty a co cvičím, protože už mně přijde, že to video je šílený, ale chci vám ukázat, jaký pomůcky mám. Mám jich jako ještě víc, mám letopet a mám takovou jako svoji tělocvičnu. Já miluju cvičení doma, když mě nikdo neotravuje a nevidí. Zbožňuju tenhle z Decathlonu švihadlo. Opravdu to s ním bolí, když se švihnete. Takže velká, velká motivace k tomu, abyste nepodělali žádný vajíčko, abyste se prostě snažili a skákali vysoko. Takže super. Jinak jako obecně Decathlon doporučuju, mám tam všechny tyhle ty pásíky, jo, největší odpor, jak je nejmenší, potom střední odpor je ta šedá, tu používám nejčastěji a nejmenší tady tahle, když třeba začínáte nový cvik, tak oranžová. Jsou pevný, drží dlouho, tu šedou mám díl asi 2 roky a tyhle mám tak rok, ty 2 další, co jsem pořídila. Stojí to pár korun a hlavně je to lepší než nějaký takový ty gumičky od influencerek, takový ty, co se zařezávají, tohle krásně kroutí a padají, tohle krásně drží, můžete dřepovat, můžete dělat takový ty hip thrusty, prostě cokoliv, co s tím chcete dělat, zadek, stehna, krásný, s tímhle cvičím hrozně ráda. Pak tady mám kettlebell. Já mám i jakoby jednoručky, činky, ale já hrozně ráda dělám cviky prostě takhle, že držím, mám jenom 4 kilovku a upřímně myslela jsem si, že si koupím zase brzo jakoby novou, jako 6 kilovku třeba, ale ono stačí přidat jako opakování a zničíte se stejně tak jako tak já, ruky mám velmi, velmi, velmi slabý, takže mi to zatím jako stačí. Pak mám jako nějaký kilovky, 2 kilovky. Co já miluju, tak je obruč. Mám tady tuhle někde z nějakého e-shopu, protože v obchodech, vyloženě v obchodech, mají buď v Decathlonu takový ty se zátěží, což je pro mě jako to jsem nechtěla, a nebo mají v jiných obchodech jako dětský. Když to má pro mě 70 cm, tak se s tím opravdu nedá kroužit. A je to super věc, zábavný na nastartování, prostě když jdete třeba cvičit, když já posilovat jdu. Vždycky ještě samozřejmě zmíním nějaký hodinky, já mám tady ty Xiaomi Mi Band, to je 4, myslím, mám to spojený s mobilem. Zapnete si tam prostě, co zrovna děláte, jestli máte volný styl, nebudete běhat, nebudete na procházku, cokoliv, co tam potřebujete. Dá se to spojit se sluchátkama, počítávám to i kroky, měříte, klasika. A je to zajímavé, protože vy si myslíte, jak úžasně pálíte, ale zjistíte, že jste úplně spocený, že jste úplně hotový a že jste spálili fakt jako třeba 150 kalorií nebo 200 kalorií a že to vlastně opravdu ta tyčinka za to nějaká sladká nestojí, protože to je takový námahy. Ale ne, jo, že fakt si myslíte, kolik bůh ví jste spálili, ale třeba procházka 2hodinová v rychlém tempu vám dá daleko, daleko víc. Takže já chodím radši ty procházky, ale samozřejmě i je fajn posilovat ten střed těla, ať vás nebolí záda, hlavně pokud máte velký prsa, třeba jako já. Já jsem zhubla přes 20 kg a prsa zůstaly. Koukám vlastně na ty otázky a tady většina je, prosím, jak si vypočítala ty kalorie, jak si nastavíš makra v tabulkách. Neblbneš z toho, já když jsem je počítala, tak jsem hned padla do poruchu příjmu potravy. To jsem tady všechno říkala. Pak je tady, kde čerpám inspirace na jídla, tak ta Endistech na Instagramu je super. Nebo právě Sandra Šmídová a její vlastně kuchařka a její recepty na Instagramu v tlouštících. Všechno si to můžete zjistit zadarmo, nebo zadáte fit recepty normálně na tom na Instagramu a všechno vám to vyjede. Jako internet je úplně úžasný v tom, že ty jako inspirace je úplně všude. A já jsem se naučila vlastně sama potom, jak jsem zjistila, co mě chutná, co mám ráda a co zase naopak nemám ráda, některé ty recepty, třeba kombinace vloček a banánů je za mě úplná nechutnost, takže já nemůžu dělat takový ty muffiny, co jsou úplně nejpopulárnější tady z tohohle typu těsta. A jaký používám suroviny při chudnutí? Všechny. To jsem říkala první bod. Jím úplně všechno, ale... Jaký cvičím cviky, to budu dělat asi jiný video na ty recepty a na ty cviky, protože mně přijde, že už tohle video bude mít tak hodinu. A ještě jaká byla tvá cesta ve změně jídelníčku, tak aby ti seděly všechny makra.
No, já musím říct, že já jsem totiž takový jako šprt, tak mě to jako asi za 2 týdny už jsem měla prostě zelený tabulky, no. No, takže to je asi úplně všechno. Ty jídla se když tak mrkneme někdy jindy, nebo mrkněte na můj Instagram, dokážu cokoliv, tam prostě všechny moje oblíbené recepty. Máte skýrový placičky, různý sladký i slaný recepty, hrozně dobrý věci. No a pokud se vám tohle video líbilo, tak budu hrozně moc ráda za like, za komentář, za odběr. No a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa.